Nazdar! Ahoj. Ahoj. Ty jsi Matyáš? Nebo Nela? Tak jsi Matyáš. Nebo Nora. Co? Nebo Nora. Nora. Ne. Proč jsem tady? Tady někde jsou? Matyášku! Nelo, Noro! Jsi matka tří dětí, která má Alexa u Renula, neví, nemá děti? Já si myslím, že jsem k ničemu. Ale uvidíme. Nazdár! Peťo. Ahoj, Peťo. Že dlouho neviděl. Jak se jmenuješ? Ríša. Ty jsi Ríša, já no. Jsem Peťo. Ahoj, Peťo. Ahoj, já jsem Peťo. Máme tady dobré přátelství, Peťa a Ríša. No. Já jsem tady. Já tě vidím. To je dobře. Co? Nic. Co se ti stalo? To je dobře. Sedneš si. Tak můžu? No určitě. Teď konc. Ano, to konc. Tak já se sednu. No, co? Tak já jsem tady. Já tě vidím, Péťo. Nazdar, ty stále, můj dole. Nazdar, kamaráde, dlouho jsme se neviděli, co? Je to tak varovné. No, ach, to přijde. Pět let. Pět, šest, já jdu, to bude. Pět, šest, no jo. Jsem tady. Jsem ani vidět nechtěl. Ty jsi ty Matyáš. Ne. Tak není. Ale včera jsem potkal takovou kočajznou. Chviličku jsme se oťu krávali a pak jsem jí nasadil francouzáka. A pak jste ještě vyvenčit jejího slepeckýho psa. Dobrý to bylo. Jo. Co rád jako líbáš takhle? Jo. Ta sykala. Líbilo se jí to? No jo, doufám. A mě mi to jedno. A teď koho hledáš, jo? Děti hledáš? Já hledám Matyáška, Nelu nebo Noru. Ale přemýšlím, že moc ať bych mohl jít do dvora. Kde já skončím? Nevíš? Ne, to netuším. Nevíš, proč jsem vůbec na světě? Byl jsi někdy? Já se nikdy neviděl. Já jsem se nikdy neviděl. Já jsem se nikdy neviděl. A ty nemáš zrcadlo? Nemám. Mám vysačku. Kdo se pak napíše? Nela? Nebo Nora? A nebo Matyáš? Je to teda jenom hliník. Teď tam je napsáno hliník? Ne, teď je to hliník jenom. Vypadá to jako drahýkov, ale je to hliník. To je nějaká cedulka z hliníku. Ano. To já mám. A mám 8 dírek. Jo. Jo. Ty jsi pomník neznámého vojína? Ano, já jsem pomník neznámého vojína s 8 dírkama a jsem pomník, který hledá Neliku, Doru nebo Matyáše. Aha, tak to mi uteklo. Dobře. Peťo, co ty? Peťas. Dobrý. Furt dobrý nebo někdy dobrý, někdy špatný? Většinou dobrý. Hm? Jsi rád na světě? Třikrát je. Třikrát tři je? Devět. Hezky, Peťo. Kdo mručí je medvěd? Medvěd, to je zvířátko. To jsem viděl medvěda. Když se na mě vrhnul medvěd. Já jsem ležel a pomodal, tak
taky viděl medvěda, skočil jsem na něj a celý povolený. Si vyberete až v průběhu večera. Já jsem to jako nevěděl momentálně jenom, ale teď už to vím. Já bych napověděl tu historku s tou kočežnou, jo? Tak jsem pak jí vzal k sobě domů, ne? Přijdu před byt a kurva klíče, kde jsou, ne? Tak hledám je jenom moment, pacha, a jsme šli dovnitř, vypalím to na ně, ona, ten tahovák. Já jsem vyrazil Zbíňovi zuby. Zlomil na kole a já jsem na něj pfnul. No to je kašlo, vyrazil jsem zuby. Na tebe jsem taky pfnul. Já jsem se lékl u školy. Ty jsi na mě pfnul u školy. Ty jsi mě vůbec nevěděl. To je super, že na někoho bafáš a on tě nevidí. Ty se lek. Já jsem to dal na pohodu jako dýpšky. Já jsem šel ze školy, nežel. Běžel jsem ze školy. Ty vole, šel jsem pozadu ze školy. No tak to by taky mohlo být takhle. Dobře, skákal jsem panáka před školou, ty vole. Ty jsi jel autákem. Já jsem jel autákem, ty jsi viděl. Ty jsi na mě bafnul. No jasně. Tam, ty vole, jsem tam dával pohojičku. Ty jsi na mě bafnul a já jsem... Ale klídek, zpomal, jako upatrně, jo. Možná Bernardín. Co je možná Bernardín? Nevím. To fakt ti nedivný. Že nevíš, co je Bernardín? Ne. Já jsem retardovaný. Já jsem na ní. No Peťo, ale tyhle informace nemusíš říkat, to je vidět. Aha. Takže si na mě nedáš pozor. Na retardy. Já si dávám to se vpůsob. Já tě vidím. Nebo vlkodav. Teď se zeptám, co je vlkodav, on řekne nevím a já po tobě hodím žitě. Já to vím, to je něco jako pes. No vidíš, tak to není tak zlý. Já jsem tak asi před týdnem narazil na takovou starou matku. Vázila se jako, že to nepůjde, ale nakonec... Měná každá. Já si myslím, že budu překážet. Kde budeš překážet? No na Matyáškovi. Když budeš jít třeba bombat. Když se on bude bombat, ne, to bude. Každá, promiň, já jsem tady neměl být, ale paní to chtěla. Tebe chce paní vždycky, jo? Jseš přání žen? Asi jo! Je to netradiční, ale asi jo! To neuvodneš! Čivava! Jseš zvířátko? Jasně, čivava s osmi dírkama. Asi trošičku prostřílená, vy? Devět dírek. Co je devět dírek, vole? Devět nudistů v zadě? Cože? Na břiše. Na břiše, no. Jsi na břiše, jo? Ne, jsem na zadech, ale myslel jsem ty nudistě. Ty nebudeš tak podle. No, zkušenost. Můj bratranec dostal šolik na letišti. Jsi špatný.
ty vole. Ten má nevěděl dědek, ty vole. A tobě vůbec nerozumím. Já mám strašně hladkou kůži. Jo, který zvířátko má 8 dědek, vole. Jo, zcelená kachna, ty vole, v rukovnici. Nebo tak prostě nenačila vám. Já jenom o tým byl jasný, já můžu i jako mladší, ale důležitě by byla matka, to je pro mě zásadní. Já miluju cyklistiku. Teda cyklistiku. Ty s nima děláš nějaký psí kusy? Učím je létat. Počkej, tak super, jede cyklista a letí. A za to můžeš ty. Když mě dají do těplo tam jako třeba před cílu. Před cílu. Když jsem jako před kýlem, tak nic moc. Jako na ty jsi něco na zemi, no, co pošle cyklistu do leteckého dne. No, taky trošku ekonomí. Retarder! OK. Teď jak jsem se zeptal pana Koháka, co je, tak uvažuju, kdo z nás je jako horší. Moment, já tak špatný nejsem. Myslím, že se hládám, týče. Ty děláš s matkama, ale ne s matkama jako s matkama, ale s matkama. To jsi řekl úplně přesně. Ty jsi něco na povolování matek. Tak oni se mě vždycky žádají o povolení a vždycky řeknu moment. Povoluju. Takový dozorčí orgán, bych si říkal, proč dozorčí orgán na volování. Na mě to hodně závisí všechno, jak to dopadne. Co, vole, hádám, šroubovák? No to není na matky dobrý, vole. No to je do matky, ale dozad, vole. Do nevlastní matky, co už je. Ty povoluješ to, takže seš něco na bázi kleští. No, upodrabá, to je takový můj zálený bratranec, to je ubožák proti mě. Máš 2 capičky. Teď jsem hezlu. Já mám takovou jednu capičku. A to se taká pára, pěkně do týdě. Já jsem do Elka. Nebo tak nějak, vole. Dělej takhle nebo takhle. Jsem velká. A capičky? Capičky nemám. Jak kdy? Bude rádi, jak se vyspím. Ty vole, ještě jedna blbá rada, bude to první růžka od krve, vole. Povoluješ matky, co povoluje matky? Ty seš nějaký názeň. To vím, nemusíš těvat, to vím. Vícá figurácí, pořád. Je to na povolování matek. Neprozrať to, vole. Není, vole, ha? Tak to není tvoje názeň, vole, hele. Co je v obráceně? To jsem měl, že mám utahováka, ne? Ty utahuješ matky. Ne, jo, ale když je utahuju, tak je i logicky musím bojovat. Nebo ne? Ne, a vůbec, no to je jiný božák. Já je utahuju. A to nářadí máte jednou vy ve vrchlabí nebo i vy. Já. Je něco, co utahuje a nemůže povolovat? No. Já! To koukáš. Já teda taky utahuju. Já vím, co. To jsem zvědavý. Siky!
Říkal jsem, že syka, když jsem jí dával francouzská. Sykovky! Půj, to jsou proti mě ubožáci, sykovky. Já jsem promakanější. Cože jsi? Promakanější. Promakanější. Co je, vole, promakanějšího na utahování ma... pneumatickýho něco? Ruční jsem, na ruční pohon. No. Mám rád, když mě pořádný chlap čapne do pazoru a začne se mu něco utahovat. Chceš v autě? Moment! Jo. To moment mi mělo napovědět, vole. Momentální klíč. Momentální klíč. Jak je? Jinej. Ne. To bys to měl zadarmo, Holenku. Kola, nebo jak se to jmenuje? No. Jste blízko, hodně. Momentální klíč ne? Ne. Ne. My mentální. Zkoušej, mentální. Mentální klíč jsem blíž. Moment! Nevím, povídej. Momentový klíč. Věc, která jenom utahuje. Nastaví si tam ten moment, třeba 11:30. A v 11 máš volno, v 11:30 za svou vole a jdeš to utáhnout. Já nevím, jistě bych se nestaral o klíče, ale o mě. Já bych chtěl ještě vzáří do jednoho. Moment, já se musím tyhle vygooglit momentální klíč. Tyhle. Momentový. Tak víš, jak abych to vydal, tady bych to nenašel. Tyhle. Víš co, já nechám vejt, vole. A k čemu já ho potřebuji, vole? Nepotřebuji. No, vidíš. Takhle. Taky nikdo nepotřebuje. No, to je dobrý, vole. Pak Matyášek, tady na linkání dorazí. Jsi něco podložený, no? No ne, mě by dobrý ho poslali jim to. Aha. Jaký uchylové. Dobře, ta klasická otázka, když nevím, kudy kam. Když tě pochčí, uskoroduješ. Jo, trošku jo. Spona mi skoroduje. Cože? Spona mi skoroduje. Spona? Jo. Ty a máš očko. Sponu a očko. Jo, a možná ta cedulka. Když ta zvědníku to neskoroduje. Ty jsi nějaká nádoba. No. Máš? No jsem. Jo, krásnou hebkou kůži hladkou. To je něco vykastrovanýho. Vůbec ne. Máš hebkou kůži. Jo. Devět. Jsem se počítal. Devět je. Jo. A jsem úplně k ničemu. To je stejně jako ten klíč pro mě, ale úplně k ničemu. Jo, když bych tě rozbíl okno, ale... Jestli se s tím teda dá házet. Tak, dobrý díky. Máš devět dírek. Jo. Máš srst. Nemám srst. Máš kůži hezkou. Mám nádhernou kůži. Jo. Ta letinu. Ta letinu. Jo! Takže ta devět dírek. Ty vole, nevím, vole. Multifunkční kožený bytet, nebo... Ne, já jsem, když mě vyráběli, tak jsem si říkal, to bude asi pro psa Baskervilskýho tyhle ty rozměry. A oni to poslali Nelince, nebo Dozrému Matyáškovi. A říkal, vy jste se poslali, vy to vůbec nepotřebují chudáčci. Jo, on tamhle zrská chtěla, abych byl tohle, tak jsem tohle. Víš co, těm vlkům by to bylo velký. Vlkům by to bylo velký. Vlkům jsem velký. Vlkům jsi velký? Ano. Takže jsi větší než vlk. Nejsem. Vlkům jsem velký. No, vlkům jsem velký, ale jsem menší než vlk. Ale zároveň jsem třeba menší než hroch. Hroši by mě mít nemohli. To bych musel mít těch dírek 15.
Kabelka od Jora. No, nejsem kabelka. Jseš ožená staletiny, máš tam štítek, na kterém je napsáno. Jor, no to tam není právě napsáno Jora. Nic, tam není napsáno nic. To již právě do mě dostane, víš. Já jsem si původně myslel, že budu pro psa. Já jsem jenom tak jako ozdoba na krk, víš. Ozdoba na čím? Na krk jsem, ozdoba taková. Ozdoba na krk? No! Jsem taková kožená ozdoba na krk z kůže, má to 9 dírek, má to spolu, takže se nám ty dírky. Jde to utahovat, má to tvar O, jak jsem ti říkal. Kravata. Něco jako kravata. Kožená taková. To vodítko to není. Jo, takhle ty volenice. Obojek! No? Psí obojek! No právě, že ne! Kočičí obojek! Ne. Kozí obojek! Kravský obojek! Ne. Obojek! No! Na nějaký zvíře obojek? Jo! Na velký zvíře? Na velký zvíře! To v životě toho zvíře ten obojek nemělo! Na zebru! Ne! Obojek na žirafu! No!